Po zimní přestávce zahájila technická správa komunikací hlavního města Prahy další pokračování rekonstrukce Žitomírské ulice. Konkrétně se jedná o úsek Ruská Kodaňská. Jedná se o rekonstrukci na Praze 10. Je to pokračování z roku 2017, kde jsme prováděli celkovou opravu komunikace i chodníků. Je to celková úprava a parkovací stání budou z velké žulové dlažby. Konkrétně u vozovky bude stávající dlažba nahrazena asfaltovým povrchem a tím dojde ke snížení hlukové zátěže. Co se týče chodníků, zde bude navrácena původní pražská mozaika. V úseku Moskevská-Kodaňská je momentálně celkově uzavřená komunikace a nelze tudy projíždět. Objízdná trasa je tedy vedena přes okolní komunikace. Uzavírka i náhradní trasy jsou pro řidiče vyznačené. Náhradní varianty jsou zhotoveny i pro chodce a obyvatele těchto ulic. My se snažíme každému víc vstříc. Provádíme, máme tady vytvořené koridory pro chodce, takže každý se domů dostane. Oprava celého úseku, tedy od ulice Sportovní až po ulici Ruskou, vyjde zhruba na 35 milionů korun. Práce by přitom měly trvat zhruba do konce června. Kristýna Svobodová, Televize Praha.